Dobrý den, jmenuji se Kateřina Kinclová a pracuji jako konzultantka v divizi Life Sciences. Zaměřuji se především na obchodní a marketingové pozice. Aktuálně obsazuji pozici account manažera pro mezinárodní společnost zabývající se klinickou diagnostikou, který bude mít na starosti laboratorní techniku v rámci molekulární biologie, imunologie a mikrobiologie. Jeho činností bude navazovat vztahy a komunikovat s nemocnicemi, výzkumnými ústavy a univerzitami a mnoho dalšího. Ideální kandidát musí mít zkušenosti z oblasti salesu v rámci in vitro diagnostiky, angličtinu na komunikativní úrovni a vysokoškolské vzdělání v přírodních vědách. Klient nabízí zajímavé produktové portfolio, motivující finanční ohodnocení a bonusovou strukturu a samostatnost v rámci společnosti. Pokud vás tato nabídka zaujala, neváhejte mě kontaktovat a velmi ráda vám poskytnu více informací. Přeji vám krásný den a těším se na vaše reakce.